IC, výhra 4-2 tady v hlavě. Pro tebe speciální zápas v tom, samozřejmě kromě výhry, tvůj první ligový gol? No, tak samozřejmě za prvý velice důležitý vítězství. Je potřeba pochválit celý mužstvo, protože byla to hrozně těžká bitva. Jihlava nakopávala míče a jsem velice šťastný, že jsme to zvládli. Jak říkám, velice klíčový utkání. No a k tomu premiérovému gólu, jak bys popsal svoji radost a věřil jsi, že se dočkáš vůbec? No tak člověk musí věřit, no samozřejmě přišlo to a jsem velice rád, no už jsem tam dostal samozřejmě nějaký zprávy, že to bude velice drahý, no tak uvidíme, co si na mě připraví, ale samozřejmě rád zaplatím. Čekal jsi od začátku toho zápasu nebo v celém jeho průběhu, že to bude takhle ofenzivní, protože Jihlava přece jenom není až tak ofenzivní tým, 6 gólů od začátku šance? Tak samozřejmě jsme viděli, s čím vyrukovala na Hradec a chtěla hrát aktivní fotbal, to začala i s náma. První poločas samozřejmě bylo tam spousta šancí, jak z naší strany, tak z jejich neproměněných, pak se to trochu uklidnilo ta hra, ale taky hlava hrála o žití nežití, takže se dalo čekat, nemají na co čekat, dalo se čekat tak, že nás budou chtít zmáčknout. No. 29 bodů, už ta záchrana, nebo k té magické 3000 chybí fakt jenom jediný bodík, můžeme říct, že už jsme zachráněni? Ještě bych neříkal, nebudeme spekulovat. Jak už tady bylo řečeno kolikrát, musíme jít zápas od zápasu sbírat ty body a až bude definitivní záchrana, tak samozřejmě to bude velice příjemný, ale zůstaňme pořád nohama na zemi, ještě nás čeká spousta kol a těžký kol, takže ještě je o co hrát. Hej, hej, Karviná, spělý.